You can never. Aaron! You're going to the bus. Don't step in the bus. Přechytni se. No. A to zvládneš, to zvládneš, neboj. Neboj, nepotřebuješ pomoc, zvládneš to. Ty jsi šikovná. Bidevý znamená pomoc. Ty jsi šikovná. A ten řetěz ukážeš, jak umíš vylézt? Ukážeš ten řetěz, jak umíš vylézt? No ne, musíš nahoru, ne dolů. Pojď tady po kouzačce. Prosím. Neukážu, až vylezeš po žebříku. Až vylezeš po žebříku, tak ti ukážu. Tačko, Tačko, pomoc, pojď, horčička leze. Pojď. Ukaž, já ti to pak ukážu na foťáku. Počkej, až ona vyleze, ale jo? No, not without me, sweetie. It's hard. Okay. No, přechytně se když tak na tu tyčku. Přechytně se na tu tyčku. A nožičku, nožičku když jsem. No, takhle. Jo, to byl dobrý. There you go. Can you wait a little bit? Gemma. Skvělá asi.